A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je náš velký hokejista světového formátu Petr Nedvěd. Petr Nedvěd, který teď slavnostně zakončil kariéru, teda aspoň v Česku, možná v Americe ne, nebo v Kanadě. My tady máme z toho ukázku, protože mně se zdá hezká ta ukázka, je taková působivá. A já jsem propagátor toho, když se takhle projevuje někomu úcta, aby jsme to hodně ukazovali, protože my se to tady učíme trošku v Česku. My jsme byli naučení tady, no, tak to je v Liberci, že jo? Ano. V Liberci neboli doma. Přesně. No a tomu předcházel ten slavný zápas dneska už, když jste hráli proti sobě s Jaromírem Jágrem. Já jsem měl trošku problémy vůbec ze sebe dostat nějaký slovo. No, to je krásný. Jak to na člověka působí tak, když jako vstoupá do nebe? Má to takový malinko kremační přídech, ale jinak dobrý. No, bohužel už jako si říká, že je opravdu konec. No konec není, no jenom konec hokej. Ne, ale ten hokejový konec. No tak dobře, no, tak nemůžeš dát celý život hokej. Já už toho taky nechal. Jasně, no, ale samozřejmě já jsem si, když jsem vyrůstal, bylo mi 18, 20, tak jsem si nemyslel, že to tenhle den někdy přijde, ale bohužel tomu tak... Je, bylo to na jednu stranu smutný, ale na druhou stranu... Petře, tak když ti bylo 18-20, myslel jsi někdy, že budeš takový hokejista, jakým jsi se pak stal? No to asi ne, no, ale no. V 18 už jsem začal hrát NHL, takže už nějaký to předpoklady. To je pravda, ty jsi začínal brzo. Já jsem začal brzo, no. Brzo. Ale teď jsem prostě, bohužel pak člověk zjistí, že už... Že tato ta kapitola... končí a nová kapitola začíná. Já vím, a víš, kolik je těch, co dřeli a nic? Jo, těch bylo hodně. A ty teda jsou ošizený o tohleto teskněný. A druhá věc, jak to je v tom hokeji, kdy jako si pak už říkáš, že už trošku ten věk je cít, jako ty třeba jedeš s pukem, nebo tě předjede někdo mladý, nebo... No asi by to tak mělo být, ale... Nebo jak se to tam projevuje? Ale, no, to není vidět, tak ještě to člověk kouká. Já nevím ani, jak se to u mě odehrálo, ale já jsem měl možná to štěstí, nevím, nebo jsem se asi takhle narodil, ale prostě i v těch 40 nebo 42 jsem s těma klukama mohl pořád hrát a to mě no. Vlastně byla to obrovská motivace. Já jsem to sám nečekal, já jsem si myslel, že pod 30 už jako budu patřit do starého železa, což tak většinou bývá, ale prostě jsem hrál, nechával jsem tomu volný průběh a s těma klukama jsem pořád mohl hrát, tak jsem si říkal, proč ne? Proč bych nemohl hrát dál? No. To jako hokej bylo pro mě, dalo by si říct, skoro všechno. Takže, takže jsem byl rád, že i v takovém věku jsem byl konkurenceschopný. No, tady si teď, jak jste hráli ty Benátky, ano. Že jo, proti Kladnu, tak si předtím nehrál jak dlouho? Tři roky. No a vlez si tam a dal si gól a jeden si nahrál. No to mě snad překvapilo. Teda pravda, byly to Benátky, no ale... To je skladem, ale pozor. Z Jardo Jágr. No. To mě skoro, musím říct, to mě překvapilo nejvíc, protože já jsem opravdu měl ještě písek z pláže v kapse a přijel jsem z lyží a fakt jsem měl obrovský strach, protože jsem ani nevěděl, jestli Jaggy bude moc hrát, nebo kolik toho vydrží. Ani jsem neměl žádný velký očekávání jako z mý strany a samozřejmě najednou vyprodaná hala v Liberci. No, no. Tak jsem nechtěl zklamat fanoušky, takže já se ti přiznám, že jsem skoro celou noc nespal a jenom jsem si říkal, abych to vydržel. Abych to dal. Jo, protože se nevěděl, jestli Jaggy bude kolik, jestli dá jedno nebo dvě nebo tři střídání. Já jsem říkal, já musím vydržet, že jo, vyprodaná hala v Liberci doma. A nakonec to všechno dopadlo úplně perfektně. No krásně to dopadlo. Chtěl bych poděkovat majiteli Liberce Petrovi Servátkovi, že vůbec to byl vlastně jeho nápad. Krásný. A bylo to, no, samozřejmě tohle to nevymyslíš, jo? Protože Jarda vlastně bohužel, teda musím říct, že
tak nějak jakoby končil v Calgary, nevím, jestli v Hanál, ale prostě ta kapitola se nějak uzavřela pro aspoň letošní sezónu a musel hrát s Benátkama, což je farmářský klub Liberce, takže to prostě dopadlo takhle a vlastně den poté mě tam vezli nahoru. No, ale teď, když jsi říkal, že jsi měl ještě písek v kapse, ty teď žiješ na Miami nebo kde? No přes zimu ano, no. Přes zimu na Miami. Těch 4-5 měsíců trávím. A když, no to chápu. To chápu. A když zima skončí? Tak se vrátím domů. To je rozumný. Tak ty už jsi u nás byl dvakrát hostem. Mm-hmm. Myslím, že jsme ti dost pomohli. Posledně jsme tady probírali ty tvoje nedostatky v těch vztazích partnerských. Je to pravda. A myslím, že jsme tam našli pár takových černých děr. A proto jsem s radostí pak zjistil, že máš nějakou novou partnerku. Nevím, jestli to ještě platí, protože jsem to četl včera nebo kdy, ale... No, ale tak jsem z toho nervózní, aby ti to dopadlo, rozumíš? Já taky. Tenkrát jsme to probírali, ty jsi měl trošku tendence to brát jako takový kanadský bodování, ten vztah, dělat kladný body, výlet a kytky a tak. Já jsem se ti snažil vysvětlit, že to musíš jaksi trošku odborněji. Ale tak ty základy si pamatuješ toho, abys to zase nepodělal jako minule? Ne, já od té doby, co jsem tady byl naposledy, tak sekám latinu. Jo, jde to nahoru, jo. Pokud je o vztahy. No tak ono je to trošku důležitý a druhá věc je, že no, ta partnerka, teď na ní budeš mít čas, že jo? Teď mám hodně času. Hodně času, to může být až jako někdy jako i nevýhodný. No, já si to taky myslím. Jo. Bylo by dobré, aby ona chodila do práce nebo něco. Chodí do práce. Protože kdybyste byli oba furt doma, tak to je na zešíru. To o ničem. No není o ničem, naopak to pak začne být jako opravdu drama, jak když víš je. Protože ty lidi z té zábavy, že jsou furt spolu, si tam něco vytvořej. No, ale tak jenom tak pro představu, abych viděl, že jsi se zlepšil. Kromě těch kytek, co jsi říkal minule, tyhle ty banality, kytky, výlety, co už dneska jsi schopný nabídnout? Jsi zábavnej doma trošku? No, hodně zábavný. Jo? Jako například jak? Jako vyprávíš si třeba něco vtipného? No tak to samozřejmě, tak pořád. Tak počkej, ale jako ty přijdeš z golfu nebo se někde čubíš? Na golfu jsem přestal hrát. Prosím přestal, to je rozumný. No, to zabíralo hodně času. No je to pro starý, no, to není no. Pro to. Na to ještě mám čas. A je to blbý, u tebe se lidi zvyklí na hokejku, no. Jenom držíš tu hůl, to je debilní. No, není to ono. No, o to vypadá, že jsi ztratil hokejku, takže se opíráš. No, ale tak přijdeš třeba domů a vyprávíš něco, jako co jsi zažil? No tak... Co dělá, když vejdeš, jako mě zajímá, rozumíš? To je klíčový moment, když přijdeš. Když je co, tak samozřejmě, no, tak jako... No když je co, nemůžeš říkat, to si musíš vymyslet nejhorší. No tak to já si pořád vymýšlím. Jo. V tom já jsem odborník. Jo. Protože to, ono to musí mít trošku cvrkot, abys nepřišel, nebo takový ten... Ne, to ne. No, hokejista, co dohrál. A vzpomíná. To bych dohrál celkově. No, nebo že by si pouštěl svoje zápasy, starý. A ještě jí volal na góly. Jaru, pojď sem, už jedu. Ale tu druhou část, kde se ti nedaří s tou partnerkou, tak to vidíš. Mně se daří. Jo, teďka je to dobrý. Mně se daří. Jo? Jak dlouho už? No, tak je to nějakých 6 měsíců. Jo. To půlka hokejový sezóny. No, to máš půlku hokejový sezóny. To bez výluky, jako furt to jede. Pořád. No tak to je krásný, no to skoro bych gratuloval, ale počkáme ještě pár měsíců. Mě zase pozveš? No, já potom, víš, to budeš přitažlivější pro média. To je pravda, ale... Vždycky po rozchodu je to atraktivní, jako, ale... Teď jsem nudnej. Teď je to nuda, no. Ale... Ne, tak ne, teď nuda je to... Ne, není to taková nuda, teď je to objevování. Pak je třeba najít pár fotek té partnerky, že je naštvaná. To stačí, když letí vosa, ona se podívá, hned se napíše, že to vypadá, že není šťastná. To lidi táhne.
No, ale no tak po 6 měsíců to mi dělá radost, tak to je pána. A ona je v Americe? Teď je na Miami. Teď je na Miami. A ona sem přijede potom? Přiletí. A už tady byla někdy? Ne. Je. Ona tady bude poprvé? Ne, Nicole je z Čech. Ona je z Čech? Ano, tak ona pracuje na Miami. Jo, tak to, já myslím, že to je Američanka. Ne. To bych doporučil hned, až přijede, tak nejdřív do takových jako jenom větších měst jí brát a ne moc, kde se mluví hodně česky. Oni se leknou, že jo? No tak to, když je Češka, tak to je dobrý, no. Jak dlouho tam je ona? Tak ona na Miami je vlastně pracovně druhý rok. A tam je jinak dost nuda, ne, na Miami? A jo, to máš pravdu, je to takový stereotyp, samozřejmě je to takový... Furt teplo, furt voda. No, tak mně se to líbí přes tu zimu, protože přeci jenom mám, hraju rád tenis, na ten golf jsem trošku zanevřel, ale rád na tenis, mám tam loď, rád se potápím, takže vlastně já se tam... Promiň, ty máš tu loď, to pořád s ním jezdíš? Jo? Ano. I s Nicole jedete někdo a baví jo, loď? Jo, já mám dva psy, já mám Ridgebacka, mám francouzskou buldočka. Jak to si říká, ten jeden je hajzl, co říká? Máš? No ten malej. Ten malej. Ten neposlouchá. No. Já jsem myslel, že to bude naopak, ten velký, ten poslouchá na slovo, ten buldoček, ten má svou hlavu. No a takže vy si vyrazíte také na lodi, jo? A Nicole se taky potápí? Ne. No. No taky, proč by to dělala, no tak ono stačí, že jste na lodi, ne? A prosím tě, ty jedeš třeba na několik dní, nebo jenom tak odtřebné? Ne, já se vždycky každý den vracím. Samozřejmě můžeme i přespat, ale tak zase takovýhle dobrodružství na to nepodnikáme. Jak to takže... dobrodružství myslíš jak jako? No, že bychom spali s těma psama. Jo, takhle. Lodi. Já myslel, že považuji za dobrodružství, že bys s ní spal. Jako. No to... Že jako to se ti zdá brzo, víš? No tak to by bylo velký po 6 měsících. Tak bych ti poradil. Uvidíme, kam nás to donese, no. No to nemůžeš být takhle pasivní, čekat, kam vás to donese. Musíš trošku kormidlovat taky. Musíš být trošku jako vůči, jako v hokeji. To nemůžeš být takhle pasivní obránce. Jako. No, protože se objeví někdo a dá přihrávku přes věčáry a jdeš. I to se může stát. Bude povolený uvolňování a hotovo. Ano, Nedvěd je u nás dobrý sportovní jméno, všim si z toho? No to hokej ve fotbale. Ano. Ale musím tady říct, když cestuju mezinárodně, tak většinou znají Pavla. Pavla. Jo. Já když se nemůžu dostat do restaurace, když jsem třeba v Itálii, což se mi stalo mně. Tak říká, že jsi Nedvěd. Pavel. No, já taky. Když jsem teda pak přišel, tak byli trošku zklamaný. Ale ne, to se mi opravdu stalo. To je... Tak já taky říkám, že jsem Pavel Nedvěd a zklamaný nejsou. A nemohl jsem se tam dostat do jedné restaurace v Miláně. Prostě to byla nějaká nová trendy restaurace. Ubytoval jsem se teda ve Four Seasons v Miláně, což taky není špatný hotel. A říkám, tak jako můžete mi udělat rezervaci tady na dnešní večer? A říkali, v žádném případě. Zkuste to sám. Tak jsem tam zavolal a říkám, Nedvěd. A on říká, Pavel Nedvěd. A já říkám, nemám co ztratit. Říkám, sí. A říkám, jo, přijďte. Máme půl restaurace. Pak, když jsem teda přišel, tak byl trošku zklamaný, no, ale tak... To je jedno, hlavně, že ses dobře najel. Jo. Ale já bych ti chtěl říct, že my ti moc děkujeme a se vší úctou a vážíme si toho, co jsi udělal pro Česko, pro Československo a pro Česko. Petr Nedvěd!